Tady mě píše, dobrý den, mám na vás prosbu, jestli můžete odpovědět. Četla jsem, že jste investoval finanční prostředky do systému Komárek. Mohu se zeptat, jestli je to pravda, jestli to není podvod a tak dále. Je to podvod? Do systému Komárek bych nedal nic, kdybych měl miliardu. Ale já neinvestoval do ničeho, co je inzerováno. To je všechno podvod. Všude, kde říkají, taky do toho dal peníze Kraus. Máte jednu jistotu, lžou, čili k těm nedávejte ani korunu. Druhá věc je, ono spojit svoje jméno s investicí, jak víte, je riskantní, protože lidi to berou tak, že jste to doporučili, pak se na vás budou obracet, když to nedopadne. Nikdy bych to neudělal a když někde investuju, nikdy bych nedovolil, aby to zveřejňovali. Čili nikdy nevěřte tomu, že jsem do něčeho z toho, co inzerujou, dal peníze, ale zas máte výhodu, víte rovnou, je to podvod. Říkám to tady už po druhý.